Můžeš mi do prdele říct, proč mám o tebe 100 nepřijatých hovorů? Hele, říkal jsi, ať ti zavolám po 5., ale nezvedal si to. Takže jsem ti volal ty po 6., po 7., po 8., po 9., po 10. a nic. Já ale myslel po 5. hodině a ne kolikrát máš vytočit moje číslo. A vypadám snad jako věštkyně? Ne, ale vypadáš jako někdo, kdo odchází z mého pokoje. Ale... Vypadni! Můžeš mi do prdele... Spider-Man? Let him cook. Let him cook now. Let him cook. I said let... Svídějáme, stojíme spolu ve stínu, modrý oči jako ryby koukal do safíru. Tuhle noc mi klidně ulož, potom nakopíruj, dneska vysoko sem nejdu, zpátky země, lávo. Lidi svídějáme. I'm Penelope, and today we're playing Fortnite. Let's get this dub, George. Oh no, George! I took it to a reboot van, but it's all the way over there. I got you now, little piggy. Zdeňo, ty máš krásný nový mobil. Odkud ho máš? Co, tenhle? Samsung S23 Ultra? Ten jsem včera vyhrál jednom závodu. Aha, tak to je super, gratuluju. A to byla nějaká školní akce, o který jsem nevěděla, nebo? Ne, to nebyla školní akce, to byl takový jenom sprint prostě, no. Aha, dobře. A kdo byli teda ti další soutěžící? Jo, další soutěžící, no. To byli policajti. Cože? Run. Guess my age. Are you 6? Guess my age. Mě to už nebaví být pořád zavřená doma. Tak si otevři okno. I'll give up now.